Tak já bych chtěl říct, že s některými parametry Green Dealu lze polemizovat a bude se o nich dále jednat. Ale mně přijde, že tady se jede nějaká diskuze, jakože ochrana přírody je sprostý slovo. Ten Green Deal má víc k transformaci ekonomiky, k transformaci energetiky, k tomu, aby lidi dýchali lepší vzduch, aby byla čistší energie, aby jsme neničili přírodu. A je tam společný evropský postup. A já když se podívám, co se stalo jenom v minulých letech. Extrémní sucha, vysychající studny, tornáda, který jsme tady neměli, i ten kůrovec, nebo náhlý záplavy. To je všecko důsledek našeho chování. Takže pojďme se bavit, podívejme se, můžu reagovat, podívejme se na to jako příležitost. Ne, že zase tady budeme na to koukat a pak najednou zjišťovat, že musíme něco stíhat. Ty peníze lze investovat do inovací, do lidí, dodržet naše závazky a nikdo nebude rušit auta, pane předsedo, jestli neochráníme přírodu, ale tvrdě to dopadne na střední třídu, která to podle mnoha ekonomů tvrdě zaplatí. A jak vy to udělat? Musíte dělat takovou transformaci, aby se tak nestalo. To je naprosto zásadní. Když se bavíme o energetické transformaci nebo o výstavbě nových jaderných bloků. My jsme do toho zákona chtěli dát brzdu, aby se to nepromítlo do cen spotřebitelů. A vláda, poslanci ANO to zamítli. Musíte ty věci řešit sociálně citlivě. Ostatně na to je tam také fond na tu transformaci. A nedívat se na to tak, že ta vláda dělá tiskovky a za 3 roky zjistí, že jim tam hoří nějaký termín.